Česká televize uvádí britsko-kanadský seriál. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Anna Brousková, Stanislav Lehký a Ivo Tajmer. Případy detektiva Murdocha. Hodnosti navzdory. Dejte mi prosím vědět. Slečno Hartová? Musím říct, že je to zvláštní být zase tady. Ano, chápu vás. Jste v pořádku? Pořád to trochu bolí, ale bylo štěstí, že kulka nemířila níž. A jaký je stav vaší mysli? Už to bylo i horší. Jste velmi silná žena, Violet Hartová. Ale pokud byste někdy potřebovala pomoc, můžete se na mě obrátit. Málem bych zapomněla. Je tu někdo, kdo vás chce vidět. Další potíže? Naopak. Je to starý známý. Prý se stěhuje do města. Violet Hartová. Pane Buchanan, od Niagary jsme se neviděli. Měla bych se vrátit k baru. Ráda jsem vás viděla a já vás. Co tu děláte? Stěhuji se do Toronta. Zapsal jsem se do kurzu na univerzitě. Ah, skutečně? Pro barevného muže to určitě nebylo snadné. Říká vám něco jméno Delos Davis? Ovšem, není běžné, aby černošský právník obdržel titul. Je to přítel. Přimluvil se za mě. Bude z vás právník? Aspoň doufám. Působivé. Pak jsem na správné cestě. Posadíme se. Nechtěla jsem zůstat. Raději už půjdu. Pak mi dovolte, abych vás doprovodil. A kam? Kamkoliv. Nejsem příliš troufalý, že jdu s vámi. Co by řekl váš manžel? Můj manžel je mrtvý. Pomozte mu někdo, prosím! Co je? Co se děje? Pomozte mu někdo! Je mrtev. V pokoji jeho duši. Kéž bychom přišli dřív. Je už chvíli mrtvý. Ale těžko říct, jak dlouho. Opatruj tě, Bůh, dokud se znovu nesetkáme. Ustupte. Jsem koronérka města Toronta. To je možné, ale já jsem zase plukovník a tohle je jeden z mých mužů. Mám jisté poznatky. O své lidi se staráme my. A vám doporučuju to též. Myslíte, že ho znala? Zjistíme to. Promiňte, znala jste ho? Ano. Jmenuje se John Walsh. Chodil do hospody, kde poklízím. Jako všichni vojáci. Znala jste ho zběžně? Trochu víc. Líbil se vám, že? Víme, že to zní šíleně. Měl z něj být důstojník a já jsem jen služka. A jak jste na jeho tělo narazila? Šla jsem po práci domů a viděla jsem, jak v přístavu něco plave. Nevím, co mě přimělo jít se podívat. Je mi to moc líto, slečno. Druhová. Maggie Druhová. A nepohádal se předtím pan Walsh s někým v hospodě? Ne. Proč? Měl na těle zranění, která neodpovídají utonutí. Viděla jsem ho večer, byl v pořádku. A víte, kdy odcházel? Ano, kolem půlnoci. Kam šel? To nevím. Promiňte, musím už jít.
Co se stalo? Večer byl v přístavu nalezen mrtvý voják. Byli jsme u něj první. Ležel nějakou dobu ve vodě. Pak je to věc armády. To si nemyslím. Měl zranění v zadní části lebky a také na rukou. Mají své vyšetřovatele. Nespadá to na naší jurisdikce. Já sám jsem voják a tak dobře vím, jak to chodí. Můžete se spolehnout, že vše řádně prošetří. Doktorko. Oh, Georgie, omlouvám se, překážím? Ne, vůbec. Tedy ano, ale asi máte důvod. Pomáhám bývalému kolegovi s vědeckou studií. Jakou studii? Vlastně můžete přispět i vy. Potřebujeme účastníky. Doktor Binney a jeho student Theodore Simon přišli s tímto testem v rámci studie kapacity lidské mysli. V rámci čeho? Inteligence. No. Pane, také se zúčastníte? Nevěřím, že lze míru něčí inteligence změřit písemnou zkouškou. Natož pak těmito otázkami. William je skeptik. Je to jen pár jednoduchých otázek, jejichž výsledkem jsou body. Inteligenční kvocient. Kvocient? To se mi líbí. Já bych chtěl ten svůj znát, abych ho mohl porovnat s kvocientem ostatních. William měl velmi nízké skóre. Já jsem ten test nedělal. Pane, doktorko, Georgi. Oh, Henry, chtěl byste si nechat změřit inteligenci? A k čemu? Abys věděl, jak jsi chytrý. A proč? Je to součást studie. Stačí jen tohle vyplnit. Na vašem místě bych to bral s nadhledem. Mám podezření, že ti, co to tak prožívají, mají sami značné intelektuální slabiny. A můžu to vyplnit v práci? Proč pak by ne? Tak fajn. Potřebujete 3 pinty vody. Jak je odměříte s použitím 5-pintové a 2-pintové nádoby? K čemu mi budou 3 pinty vody? Proč jsme zastavili zrovna tady? Chci vás pozvat na oběd. Nemám na to náladu. A proč? Nelíbí se mi, když mi říkají, co mám dělat. Jinými slovy, mlčet a přehlížet posouzení případu. To mě mrzí. Ale co vám zbývá? A jídlo není špatný způsob, jak se rozptýlit. Ale já to nevzdám. Máte na výběr? Ne. Ale přijdu tomu na kloub, stejně jako tehdy v Niagáře. No, naši schůzku po tak dlouhé době jsem si představoval jinak. Ale beru i tohle. Dobře. Jdeme zjistit, co se přihodilo Johnu Walshovi. Slečno Drewová, jak se cítíte? Dnes ráno jsem si obula boty opačně. A chvíli mi trvalo, než jsem na to přišla. Šok přetrvává dny. Někdy i déle. John odešel z hospody kolem půlnoci. Nemáte tušení, kam šel? Řekl mi, že jde za kamarádem. Davidem. Davidem Symingtonem. A kde bychom ho mohli najít? Slouží ve Fort York, ale pochybuji, že vás tam pustí. Děkujeme vám. Je tu ještě něco. Včera v noci, potom, no, co jsme našli Johna, jsem se tu zastavila pro věci. A David tu seděl se svou snoubenkou. Byl na dně. Brečel do půl litru. Asi se to dozvěděl. Asi ano. Ale pak řekl, co jsem to udělal. Co jsem to udělal? Jste si jistá? Ano. A řekl ještě něco? Nic. Byl vyřízený. Neřekl už ani slovo. Jak se ta snoubenka jmenuje? Ellen Kirbyová. A tu bychom našli kde? Bydlí na Parliament Street. Děkuji, slečno. Mohu vám s něčím pomoci? Ah, dobrý den. Jsem koronérka města Toronto. Byli jsme ve Fort York, když bylo z vody vytaženo tělo Johna Walshe. Ach bože, skoro jsem ho neznala. Bylo nám řečeno, že se přátelíte. Byl to přítel Davida, mého snoubence. Včera v hospodě byl prý velice rozrušený. Samozřejmě. Dozvěděl se, že John je mrtev. Také prý pronesl větu, co jsem to udělal. Co udělal? Bylo to osobní.
Jejich přátelství bylo zapeklité. Je pravda, že se David s Johnem předevčírem setkal? David s tím nemá nic společného. Nechtěla jsem se vás dotknout. Bude lepší, když půjdete. Hodně štěstí. Člověk by spíš čekal, že nám bude chtít pomoct. Možná ani nezná pravdu. Ráda bych si znovu prohlédla jeho tělo. Možná najdeme způsob, jak to zařídit. Co máte na mysli? Zajdeme na základnu a najdeme doktora, který provedl bitvu. Jasně. A to čekáte, že nás k němu jen tak pustí? A kdo nás zastaví? Armáda? Štěstí přeje odvážným. Což vy rozhodně jste. A co přesně hodláte udělat? Následujte mě. Zvláštní agent Buchanan, jdu za plukovníkem Michaelsem. Ukažte mi jiný doklad. Známe cestu, rekruté. Nemohu vás pustit. Plukovník na nás čeká. A co když dá plukovníkovi vědět? Pevně doufám, že to už budeme dávno pryč. Promiňte, co tady chcete? Věnujte mi chvilku, prosím. Jsem Violet Hartová, koronerka. Byli jsme na místě, kde se našlo tělo Johna Walshe. Mám informace, které by se vám mohly hodit. Ha, a co by to mělo být? Určil jste už příčinu smrti. Takže ne předat informace, ale získat. Ten hoch se očividně utopil. Nesouhlasím, pane. Jste pouze městský koroner, nemáte ani polovinu mých zkušeností. Výsledek mé pitvy je jednoznačný. Hej, nesáhejte na to. Walshovi osobní věci budou předány jeho bratrovi. Omlouvám se. Vzal jste v potaz i zranění na hlavě a rukou. Tělo bylo nalezeno poblíž přístavu a nějakou dobu strávilo ve vodě. Nenapadlo vás, že mohlo narážet do kamenů, člunů a všelijakých dalších věcí, které vedly k posmrtným poraněním? Mohu tělo vidět? Rozhodně ne. Pokud byla zranění způsobena až posmrtně, povaha modřin by nám mohla pomoci zjistit víc. Výsledek je jednoznačný. Náhodné utonutí. A nyní vám doporučuji, abyste zmizeli, než zavolám stráž. Právě mi volal plukovník Michaels. Proč jste se na základně oháněla jeho jménem? Abych si promluvila s doktorem, co ho pitva. Neříkal jsem vám, abyste se do toho nepletla. Já závěru mi toho lékaře nevěřím. Měla řadu poranění na hlavě a rukou, ke kterým nedošlo až následně ve vodě. A jak víte, že mohla vést k jeho smrti? Máme svědkyni, která ho viděla odcházet v pořádku. Na tom nesejde. Je konec. Nechte to na armádě. A berte to jako rozkaz. Předpokládám, že je po všem. To se ještě uvidí. Ještě jsem neměl tu čest. Ajze za Buchanan. Detektiv Murdoch. Co kdybychom si promluvili v soukromí? Rád bych o tom věděl víc. Armáda trvá na tom, že šlo o nešťastnou náhodu. A vy jí nevěříte, že provedla řádné vyšetřování? Nahmatala jsem rány na hlavě a měl zranění na rukou. Ta rozhodně nebyla náhodná. No, a další stopy? Jeho přítel, David Symington. Ano, večer poté, co John zemřel, řekl, co jsem to udělal. Zahlédli jsme tam rovněž Johnovy věci. Měl takový zvláštní zápisník. Jakýsi deník plný šifer a symbolů. Vy jste je viděl? Letmo. A kde je teď? Osobní věci si prý vyzvedne jeho bratr. Chceme za ním zajít. Pracuje v železářství na Duke Street. Duke Street? A zajdu tam já. Vy jste inspektorů v hněv už jednou zakusili. Dvakrát, popravdě. O důvod víc. Doufal jsem, že se mnou bude v obchodě, ale vybral si armádu. A nemluvil jste s ním nedávno? Vlastně před pár dny byl naštvaný, že dostal důtku. Důtku za co? Kvůli hádce s jiným vojákem. Víte s kým? To neřekl. Tvrdil, že si na něj velící důstojník zasedl. A bratr nebyl zrovna vzorný voják. On nedokázal moc respektovat armádní pravidla. Proč neodešel? Studoval inženýrství. To byl důvod, proč narukoval.
aby se prosadil jako vojenský inženýr. Víte, co váš bratr dělal ten večer, kdy zemřel? Ne. Vy myslíte, že mu někdo něco provedl? Armáda tvrdí, že šlo o náhodné utonutí. To je nesmysl. Bratr by klidně doplaval do Rochesteru. Možná by do jeho posledních dnů a hodin vnesl světlo jeho deník. Jak jste se o něm dozvěděl? Byl uveden na seznamu jeho osobních věcí. Doufal jsem v to též, ale vůbec nedává smysl. A proč? Uvidíte. John si rád všechno zapisoval. Úplně všechno. Co se mu líbilo, co ne, bylo to jedno. Vždycky byl takový puntičkář, až obsedantní. 11.45 vrátil se HD uzamčeno. 11.56 sestřižená bavlna z U... Buď samé zkratky nebo šifry. Vůbec se tomu nerozuměl. Mohu si to půjčit? Ano. Děkuji. Ano, byl jsem velitel Johna Walshe. Doneslo se mi, že byl nedávno pokárán za hádku s jiným rekrutem. Jeden z dlouhé řady incidentů. Ostatní rekruti se Johnovi postavili. A proč pak? Ten mladík byl velmi výstřední. Například? Naposled dostal políček od jiného rekruta za opakované zamykání dveří. Které pořád někdo odemykal? Ne. Šlo o jisté nutkání, řekl bych. Nebylo to zcela racionální. Chápu. A toto chování vedlo i k dalším incidentům? Ano. Mezi rekruty nebyl oblíbený. Ale jestli si myslíte, že ho jeden z nich zabil, mohu vás vyvést z omylu. Jeho výstřední chování bylo sice hrozné, ale nebyl to motiv k vraždě. Přesto si myslím, že jeho smrt nebyla nehoda. Detektive... Slečna Hartová, městský koroner, si všimla jistých poranění. A jeho bratr uvedl, že byl velmi zdatný plavec. Něco tu skutečně nesedí. Vy nechcete znát pravdu? Nebo někoho chráníte? Ano. Jeho rodinu. Ten mladík spáchal sebevraždu. Sebevraždu? Jeho bratrovi jste řekl, že to byla nehoda. Tohle by rodina vědět neměla. A nebude to ani uvedeno v jeho záznamech. Věřím, že tím je i pro vás celá záležitost uzavřena. Pánové, jaký z toho máte pocit? Musím říct, že souhlasím s detektivem. Takový test o ničem nevypovídá. Proto hledá můj kolega účastníky. Vaše odpovědi mohou přispět ke zlepšení otázek. Některé otázky nemají s inteligencí nic společného. Tady například stojí, která z těchto tváří je hezčí. Co je to za otázku? Ta byla snadná, stačí si vybrat tu nejhezčí. No, zcela jistě se nejedná o test rozličných vědomostí, ale pan Binney tím vším bezesporu něco sleduje. Odevzdáte test? Ač to kráčí. O test měření inteligence, pane. Chcete si ho také vyzkoušet? Hledáme dobrovolníky. Proč se necháte měřit inteligenci, Higginsi? To vám na sebe vědomí nepřidá. Myslím, že jsem si vedl docela dobře oproti někomu. Co jste říkal? Co? Higgins říká, že se mu to povedlo. Myslíte, jaký jste chytráci? Něco vám řeknu. Když budete lepší než já, dám vám víkend volno. A když vyhrajete? Chcete říct až. To je snad jasné. Vrátíte se do práce a přestanete blbnout. Ráno vám to přinesu, doktorko. Hodně štěstí. Poroučím se. Celý víkend volno? Doktorko, já si ty odpovědi raději ještě jednou projdu. No, popravdě, také bych tam rád něco upravil. Sebevražda. Podle plukovníka ano. Co ta zranění? Je možné, že vojenský lékař měl pravdu, když tvrdil, že byla způsobena posmrtně. Ale co ta rána do hlavy? Mohl skočit z mostu. To nevíme. Nenašli jsme nic, co by vysloveně vylučovalo možnost sebevraždy. Ve skutečnosti by to i lecos vysvětlovalo. Nikdo z jeho známých se nezmínil o tom, že by se chtěl zabít. Zřejmě se v armádě dost trápil. Ten tlak mohl být neúnosný. A co David Symington? Co měl na mysli větou, co jsem to udělal? Jak to zapadá do teorie o sebevraždě? Možná pan Symington měl také podezření na sebevraždu a pocit, že nějakým způsobem i on přispěl ke stavu mysli Johna Walshe. Nebo je to vrah a armáda ho kryje.
Ta hospoda je tady. Co to bylo? Jde to o tamtud. Zad! Toronská policie! Ošklivě ho zbyli, ale stále žije. Zavolejte někdo sanitní vůz. Pane, promluvte. Kdo vám to udělal? Musíme ho dostat do nemocnice. Zavolej sanitku. Slečno Druhová, vy ho znáte? Ano, to je David Symington. Bohužel mi utekl. A prohlédl jste si ho? Ne, byl už hodně daleko. A držel něco v ruce. Mohlo to být zbraň. Zrovna když jsme za ním šli. Musí to s tou vraždou souviset. Pokud je to tak, bude tady pan Symington těžko vrahem. Je pravděpodobnější, že něco ví. Doktorko, zrovna vás hledám. Můj test inteligence. Jak vám to šlo? Byla to hračka. Ale to z kruhy, bylo to za B, že? A tím jsem si také nebyla jistá. Nesmíme to brát příliš vážně, je to jen zábava. Zábava. A jak se vedli ti dva moulové? Bohužel jsem ještě neměla čas jejich testy zkontrolovat. Ale jistě jste nahlédla. Odpoledne budu mít výsledky každého z vás. Zbohem. Naschle. Včera večer byl v uličce před hospodou napaden a surově zbyt mladý rekrut. Šlo o přítele Johna Walshe, toho jehož tělo bylo vytaženo z vody. Mám podezření, že tyto události spolu souvisejí. Takže už i vy do toho strkáte nos? Pane, armádní popis událostí zkrátka nesedí. Kdo je ten hoch, kterého zbyli? David Symington. Svědek zaslechl, jak říká, co jsem to udělal, poté, co byl nalezen John Walsh. Je podezřelý? Možná. A nebo něco ví. Někdo chtěl, aby mlčel? Ano, k tomu se kloním. Tak či onak, nechte to být. Je to věc armády. Při vší úctě, pane, spravedlnost se vztahuje i na armádu. Jeden mladý muž je mrtev a další má na kahánku. Nehodlám čekat, až zemře další. Dobrý den. Detektiv Murdoch z toronské policie. Jsem Davidova snoubenka, Ellen Kirbyová. Jak je na tom? Říkají, že to přežije. A už vám něco řekl? Ne. Ještě se neprobral. Netušíte, kdo to mohl udělat? Měl se tehdy večer setkat s Johnem. S Johnem Walshem? Setkal se s Johnem ten večer, kdy zemřel? Ne, měli se setkat. Ale John už nepřišel. Je mi to líto, slečno Kirbyová. Toto je soukromý pokoj. Nechci, abyste tu mě a mého snoubence obtěžovala. Slečno, pan Symington je naživu právě zásluhou slečny Hartové. Naléhala, abychom pokračovali ve vyšetřování a to byl důvod, proč jsme na pana Symingtona narazili dřív, než ho stačili ubít. A omlouvám se. Tohle už armáda svádět na nehodu nemůže. Teď už ne. Co teď? Pan Symington se měl setkat s Johnem Walshem toho večera, kdy zemřel. Jaký byl účel jejich setkání? Nutkavě prováděné rituály. O takové poruše jsem už četla. Kvůli těmto rituálům byl prý u ostatních rekrutů neoblíbený. Ale nějak tomu nerozumím. Všichni máme návyky, rutinu. Esquirol studoval jedince, kteří používali rituály, aby se zbavili úzkosti. A když je nedodržovali, měli pocit, že nemohou normálně žít. V den, kdy zemřel, v deníku několikrát zmiňuje D. Kdo je D? David? David Symington? To zní pravděpodobně.
Toho večera se s ním měl setkat, ale Ellen tvrdí, že se nepotkali. A co znamená to druhé slovo vedle? R-U-N-C-O-R. Rancor. To není šifra, spíš nějaká zkratka. Ran jako utéct? Možná, ale co je to kor? Kor. Nějaký člověk, před kterým utíkal? Detektiv Murdoch. Ano, pane. Chápu. Dobře, budu tam. Armáda prý zatkla podezřelého z napadení Davida Symingtona. Oh. Drž se. No, Murdoku, stavil se tu plukovník Michaels. Posaďte se. Jsem rád, že je ta záležitost u konce. Kdo je ten zatčený? Robert Walsh, bratr Johna Walshe. A jaký měl motiv? Vinil ze smrti bratra Symingtona. A svědci uvedli, že mu večer vyhrožoval. Jedna tragédie za druhou. Je to neštěstí. Ale nesmíme dovolit násilníkovi, aby neúctou k uniformě někomu zničil vojenskou kariéru. Symingtona někdo něčím tloukl. Našli jste i to? V obchodě jsme našli nástroj, kterým ho napadl. Chtěl bych s ním mluvit. Prý jste byl na místě činu bezprostředně po tom incidentu. Inspektor mi sdělil, že nemáte ponětí, co se stalo a že se vám nepovedlo útočníka zadržet. Takhle jsem to neřekl. Zmizel nám, protože jsme se tomu chlapci snažili zachránit život. Jsem vám vděčný a o zbytek se už postaráme my. Ne, vy ne, ale my. Případ přebírá detektiv Murdoch. Jakže prosím? John Walsh byl nalezen u nás. David Symington je sice vojenský rekrut, ale napaden byl v našem rajonu. Takže je to náš případ. Tome. Připravíte Roberta Walshe k nám do cely a poskytnete mi všechny důkazy, které máte. My vaše pravidla dodržovali. Totéž čekám od vás. Robert Walsh je už v naší cele. To je důkazní materiál. Správně. Ale zdá se, že plukovník by mohl mít pravdu. Několik štamgastů uvedlo, že Walsh Symingtonovi vyhrožoval. Tohle bude nejspíš útočná zbraň. Našla se u Walshe v obchodu. Stopy od krve. Tohle ten útočník včera použil? Podle nich ano. Viděl jsem toho muže utíkat a ať měl v ruce cokoliv, bylo to delší. Lžou nám. Proč myslíte? Viděla jsem Symingtona hned po útoku. Na lebce měl 3 zřetelné rány. Ta zranění nemohla být způsobena nástrojem s tak ostrými hranami. Rozhodně šlo o tupý předmět. Něco tají. A za obětního beránka si vybrali bratra a jeho výhrůžky. Někdo se snaží ututlat, co se Johnovi stalo. Plukovník. Nejspíš ano. Pokud je to on, tak už dlouho plukovníkovat nebude. Plukovník nám předložil výpovědi, podle nich jste byl toho večera, kdy byl pan Symington napaden v hospodě. Z níž vás pak vyhodili. Zabil mi bratra. Jste si tím jistý? A i kdyby ne, tak o tom něco ví. Ve vašem obchodě se našel nástroj potřísněný krví. Nastražili to na mě. Ta krev už tam byla. Nebo ji tam narafičili. Já jsem nikdy nikoho ničím neuhodil. Dobrá. Kam jste tedy po té hádce šel? Šel jsem dolů na místo, kde Johna našli. Říct mu s Bohem. Měl jsem dost upita. A viděl vás někdo? Ne, bylo pozdě. Rád bych vám pomohl, pane Walshi, ale bez řádného alibi vám skutečně hrozí obvinění. Ďaul! Promiňte? Jen jsem zaklel, omlouvám se. Co jste to řekl? Nic hrozného, bylo to irsky. R-U-N-C-O-R, nic tu není. Rancor, to vážně moc irsky nezní. Počkej, je možné, že je to irsky, byť jenom z části. R-U-N, run. To znamená ta.
tajemství. Tajemství? Runkor, tajemství Okorovi? Něco, co chtěl říct Davidovi? Třeba o jeho snoubenci? Ellen Kirbyové? Možná. Ale ta je tu podle mě zastoupena písmenem E. E jako Ellen. Je tu spousta odkazů na D a E. A tady je Kor o pár dní dříve. Vedle je slovo Kate, psáno C-A-I-D. To už irsky zní. Kate. Kate? Kite? Kajdraf? Kajdraf. To znamená aféra. John Walsh věděl o něčem, co pak vedlo k tragédii. Nějaké tajemství. Jak jste na tohle přišel? To je absurdní domněnka. Nemyslím, že je to domněnka. Pan Walsh si psal do svého deníku podrobné poznámky. A o čem? Irský výraz pro aféru zní kajdraf. Netuším, o čem mluvíte. Šlo o vaši aféru, že ano? Pan Walsh se o ní dozvěděl a proto se chtěl se svým přítelem Davidem sejít, aby mu řekl pravdu. Ano, je to tak. David šel za Johnem, bolelo ho srdce. Byl naštvaný. Prali se a... Proč by se prali? Proč by Davidovi vadilo, že mu chce přítel John povědět pravdu? Tu aféru jsem měla s Johnem. Tomu nevěřím, slečno Kirbyová. A proč ne? Rancor. Ran, či v tomto případě rům, znamená tajemství. A Kor je podle všeho zkráceně Cornail. Plukovník. Plukovník Michaels zabil Johna proto, aby nemohl nikomu říct o poměru, který měl s vámi. Ano. Ano, je to pravda. Bylo to tak. Má poslední otázka. Jak mohl plukovník Michaels vědět, kde John toho večera bude? Ode mě. David se mě zeptal, jestli nevím, co mu John chce povědět. Což jsem samozřejmě věděla. Plukovník ho pak přiměl, aby mu řekl, kde se mají sejít a aby se do toho nepletl. A když se David dozvěděl, co se stalo, vyčítal si, že tím poslal Johna na smrt. Trápil se kvůli tomu, ale nic neprovedl. Všechno je to moje vina. Plukovníku Michaelsi. Zase vy? Co pak jsme si všechno nevyříkali? Zatýkám vás za vraždu Johna Walshe. Cože? Na základě čeho? Slečna Kirbyová se přiznala. K vašemu románku i k událostem, které k vraždě vedly. Co vám řekla? Váš právník si může vyžádat opis výpovědi. Nic vám neřeknu. Máte právo mlčet. Nicméně tohle vám zabavím jako důkaz. Děkuji. Pánové. Je celý váš. Děkuji. Udělám si pár fotek. Rukojeť odpovídá zraněním Davida Simingtona. Už se probral? Ne, ale prý každou chvíli. Michael se můžeme obvinit i bez jeho výpovědi. A co John Walsh? Myslím, že byl udeřen násadou, ne rukojetí. Takže to dokázat nemůžeme. Ne, nemyslím si, že toto je zbraň, kterou použil. Podívejte se na ruce. Modřiny. Několik specifických poranění na hřbetech rukou a dřevěné třísky v dlaních. Malé a kruhové, zvláštní. Takže nebyl udeřen touto holí. Vypadá to tak. Čím tedy? Možná tímhle. Našla jsem to poblíž místa, kde leželo tělo.
Podívejme. Takže pokračujete ve vyšetřování? Požádala jsem ho o to já. Vy už děláte i naši práci? Jen pomáhám, pane. No, bravo. Děkuji, pane. Tak co, Merdoku? Podle toho, co tu vidím, bych řekl, že pan Buchanan možná našel to, co hledáme. Ještě něco? Jsou tu otisky prstů. Ale ty podle všeho nepatří plukovníkovi. Krucina. Takže on to nebyl. Je tu jen jedna další osoba, která mohla vraždit. Ellen Kirbyová zabila Walshe sama. Předvedla jste skvělý výkon, slečno. Téměř jsem vám uvěřil. Ale na vražedné zbrani jsou vaše otisky. John Walshe byl slušný mladý muž. Nezasloužil si to. Ani váš snoubenec. Jak jste to mohla udělat? Bez právníka už vám neřeknu nic. Uvědomujete si, že můj otec je Jed Kirby? Jeho jméno zde hodně znamená. A nyní, slečno, už i to vaše. Málem jste ubil mladého rekruta k smrti. Znesvětil jste svou uniformu. Chránil jsem Ellen. Udělal jsem to z lásky. Vím, jak to vypadá, ale je to pravda. Milovali jsme se. Pan Symington právě nabyl vědomí. Ublížení na zdraví pro vás naštěstí nese mnohem nižší trest. Naštěstí? Budu propuštěn. A Ellen? Ta bude nejspíš viset. K čemu to všechno? John Walshe byl nula. V armádě by se nikdy neprosadil. Pod vaším velením ne. Za ten deník vám děkuji. Bez něj by odkaz vašeho bratra vypadal jinak. A bez vás také. Za všechno můžete poděkovat zde slečně Hartové. To všechno jsme odhalili jen zásluhou jejího odhodlání. Děkuji, slečno Hartová. Vy dva se znáte? Doprovázím ho na smutečný obřad jeho bratra. John byl poctěn vojenským pohřbem. Říká se, že sdílený zármutek je hned lehčí. Podívejme. Dobrá, mám tu výsledky vás všech. Skvěle, fajn. Jsem s nimi, jak jsme si vedli? Docela dobře, těsně se vám podařilo předčít tady George. Neříkal jsem vám to. Moudrost přichází se zkušenostmi. Pak není divu, pane, gratuluju. A jak dopadl tenhle? Měl aspoň něco správně? Ano, Henry má z vás tří nejvíc bodů. Cože? On? Jste si jistá? Ano. Co na to říct? Asi budu mít o víkendu volno. Slib je slib. Fajn. Crabtree, přepíšete rozvrh. Higgins bude po zbytek měsíce kydat hnojí ve stájích. Pane. A příští měsíc taky. To je mi moc líto, Henry. Nedošlo mi, že ten test může způsobit takové pozdvižení. To nic. Aspoň se můžu dál smát Georgeovi. Až na to, že já neskončím ve stáji. Ty si odpovídal špatně schválně. Sice nevím, jak moc jsem chytrý, ale předčít šéfa v testu inteligence může chtít jen blbec. Myslela jsem, že dáváte přednost ústraní. Tohle místo mě přitahuje. Ta hudba. Tak pití. Ne. Moje podmanivá společnost. To vše dohromady, paní Brightová. Jste dost špatná lhářka. Jako bych nic neřekla. Bavte se.
Jsem rád, že jste tu. A já, že jste mě podpořil. Musím říct si, že mi to dodalo chuť vrátit se. Vyřešenému případu se nic nevyrovná. Ale teď máte na práci jiné věci. To já vím. Nejsem moc troufalý. Možná. Zkuste to znovu. Takže ses také nakonec rozhodl podstoupit test inteligence? No tak. Neříkal jsi, že o ničem nevypovídá? Je to jen trocha legrace. Tak proč ne? Chceš se dozvědět, že jsi chytřejší než všichni ostatní, že? Ne. Ačkoliv to je snad jasné i bez ní. William Murdochu, nikdy jsem si nevšimla, jak jsi ješitný. To nejsem. Jen mě zajímá, jak jsem na tom v porovnání třeba s tebou. Skutečně, tak se na to podíváme. Otázka jedna, kolik? Špatně. Otázka dvě, další chyba. Cože? Se podívejme, no chyb snad... jako máku. Ukaž mi to. Přestaň, neukážu, ne! Ne! Ty si vymýšlíš. Máš to správně. Dále hráli v českém znění Nina Horáková, Daniel Bambas, Miloslav Mejzlík, Jana Vaculíková, Natálie Topinková, Radovan Klučka, Jiří Panzner a další. České znění připravili překlad Jan Feldstein, dramaturgie Jiří Blažek, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Zdeno Kubina, vedoucí realizace Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2023.